Dámy a páni, zdravím a vítám vás späť pri Mafii Definitive Edition. Toto je tretia epizóda a naposledy sme si dali bežnú rutinu spolu s Samom a Paulím, kde obaja zasa dostali na prdel, čo znamenalo, že sme ich museli znova vyťahovať z hlbokých sračiek. Čo teraz, keď nad tým tak rozmýšľam, tak ty vole, pre nich dostávanie na prdel je docela bežná rutina. Ja neviem, podľa mňa by Salieri mal s Toma urobiť mozog každej jednej operácie. Každopádne, dámy a páni, ďakujem za podporu u predošlej časti aj u tých minulých a dnes tu máme misiu, ktorá ma straší dodnes. Pravdepodobne nebude až tak hrozná, jak bola v originále, ale tak či onak si to rozhodne neužijem, pretože sa chystáme na fair play. Takže, Ralf? Čau, Tome. Čeká tě velký den, co? Už si ten závod někdy viděl? To přece viděl každý. Salieri si od Morella nenechá přikazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane. Musí mu dát jasnou zprávu. Takže v noci si ten auťák na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle, Bobby mu končí šichta v půl druhý a ten další je debil. Kej Bobby mu končí šichta o půl druhé a ten další je debil. Kde je, nemá kdo vzít. Klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět. OK, Lukas. Teda do prdele, Ralf. Za Lukasom ještě si len zajdeme. Takže máme tu nějaké auta na výber. Ty pičo, koľko aut. Já nebudem jazdit v Bolt Ace zelenej ani za hovno, takže si vezmeme túto káru. Do takéto farby, ani nevím, proč jsem si vzal túto farbu, ale jdeme na to. Tak. To bylo takáto garáž v původné mafii nebola, ak sa nemýlem. No. Keď hodíme si tam obmedzovať, nech to môžem kontrolovať, pretože nejak si myslím, že toto auto bude docela divoké v zatáčkach pri veľkej rýchlosti. Takže ideme na závodnú trať, tam si vezmeme auto, zavezmeme ho Lukasovi, ten ho trošičku poladí a potom ho hodíme späť do garáže, aby bolo ready na závod. Všetko preto, aby sme poškodili jednému zmrdovi, na ktorého si rád hádže Morello prachy. No tak ani hovno, Morello, tento závod je náš. OK, môžem vypnúť obmedzovač. To bude zasa jedna z tých extrémne dlhých ciest. OK, ani nie. Tak to tam som za chvíľu. Wow. No, ja som do tohto bodu ešte ten remake odohral, ja som ho nikdy nedohral celý, pretože som nechcel. Jak som to nefíloval, ale toto som ešte hral a ty vole, to závodné auto sa neovládá úplne najlepšie. Ty si Bobby? Jo, do garáže môžeme tvým autě, je tam pusto. Kdo je Ralfův kámoš, je i môj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. OK, tak zbodím do garáže. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Jo, to prdala. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrnknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. Já jsem tu tiež zažil kopu věcí. Ten skurvený závod v původnej hře. Tento závod. Teda ten závod v pôvodnej hre je prakticky Dark Souls závodných hier. No, každopádne to závodné auto sa neovláda úplne najlepšie. A potom tam bude ešte jeden faktor, ktorý ma bude docela plieskať cez prdel. Čo sa mi nepáči, ale tak hej, k tomu sa dostaneme. Ale... Jestli tohle uvidí policajti, tak sa budú vyptávať. Jop. Zkus si dovízt v jednom kuse, jo? Takže,
Bobby, je ti jasné, s kým sa bavíš? Každé auto, ktoré mám v rukách, je v naprostom bezpečí pred havárkam. Jo, do prdele. Jop. A už tu máme ten faktor. Máme tu časomieru. No. Ty vole, toto auto sa ovláda tak debilne, no. Takže ideme za Lukasom Bertonem. Hodiť mu tam túto káru, aby ju trošičku cinknul. Ty pičo, to je sračka toto auto. No tak hej, hodil som si najťažšiu obťažnosť, tak mám aj najťažšiu obťažnosť šoférovania. Teda si tam asi fakt hodím ten obmedzovač, nechcem zbytočne prekračovať rýchlostný limit v meste. Pretože je jasné, ak pôjdem dostatočne rýchlo, tak ma fizlovia v tomto aute nechytia. Problém je v tomto aute nenabúrať. Ty vole, čo? Okej, nejak zaujímavo som začal spomaľovať, no tak asi mrdám na ten obmedzovač. Okej, fizel je tamto až o ulicu ďalej a jeden mi vychádza. Do prdele. Zákon, no tak, spolupracuj so mnou. Toto bude hovno. Ale oni nepojdu po mne, keď prejdem len kolo. Okej, no tak tu mám odpoveď na svoju otázku. Týmto nádherným žihadlom sa k pánom policajtom nemôžem ani priblížiť. To je na hovno. Okej, fuh. Sme v pohode? No takže je úplne irrelevantné, či ja pôjdem rýchlo alebo nie. Ja sa proste musím vyhnúť fizlom za každú cenu. No tak to ma kurva poser. Toto si fakt užijem. Okej, a potrebujeme ísť pod Giuliano Bridge. A do prdele, máme 30 sekúnd, to dám, no tak tom. Pedál na podlahu. Tiel teraz, jak mi vyletí tu na z tejto zatáčky jedno auto, ja som skončil. Okej, takže znova na moste, tentokrát som na tom časovo lepšie. Viac menej. Jop. Naserte si, policajti, vraťte sa k bežnému hliadkovaniu, ja proste mám prácu, ktorú potrebujem dokončiť, pretože od toho závisia prachy pana Salieriho a Salieriho prachy sú aj moje prachy. Takže neserte sa mi do mojej kapusty momentálne, to predala 7 sekúnd, ja to nesmiem dostrať tu napred koncom, fuh. Tommy Angel. Lukas Berton. Není to prostě nádher? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počítat. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně. Okej, bude trochu divoká. A toto, čo som doterá šoferoval, akože nebolo divoké auto, no tak fakt dík, Lukas. On sa tam ešte prehrieva, ten motor. No to má poser. Hej, takáto sračka s tým motorom nebola v pôvodnej hre. Tak fakt dík, Lukas. Fakt dík. A mám ešte o trochu menej času dostať sa späť na trať. Nádhera. No, takže Lukasovi potom budeme môcť nosiť ukradnuté autá. A on nám za to dá nejaké prachy, alebo potom si tie autá budeme môcť normálne hodiť do garáže. Teda prachy asi nie, pretože v tej hre nedostávate prachy, pretože tu nič nekupujete, ak sa nemýlim. Ale tuším, že v pôvodnej hre ste
si potom mohli tie auta normálne vyzdvihnúť z nejakej garáže, takže možno tam predsa bola len garáž, ja neviem, ja si nepamätám. A momentálne mi to je jedno, pretože mám minútu 15 na to, aby som sa dostal späť na tú vymrdanú závodnú trať. Vole, do prdele, taxikár! Ježiši, no nabúral som čurákovi taxík, no to ma poser, to mi je ale škoda. To, že mi on nabúral miliardové auto, tú cenu som si nevymyslel, keď ono fakt toľko stojí. To, že mi on nabúral takéto auto, má mi jak predýchať. No nebudete tomu veriť, lebo tam není čomu veriť, není tu žiadne vozidlo. To prdele. Ok, on sa schladí ten motor po chvíle. Jak stratili ma, však za mnou je doslova auto. Hej, tí policajti ma normálne edžujú. Zmizni! Ja tu nemám žiadnu pastu. Žiadnu sračku, žiaden záteraz, nič. Až tam ďaleko, no ja som skončil. Ok, ale na odhadzovanie policajných aut docela slušné auto. No tak tej vole. Mám dojazdené. Kurva. No tak sa vidíme za malú chvíľu, no. Kurva! Mám to. Musí, už som skoro tu. Není možné. Yes! No to je sračka. Ty vole. Vezmi si toto auto a už ho nikdy nevyťahuj pred môj ksicht. Vezmi ho z mojich rúk, ja už ho nechcem ani vidieť. Tak si zpátky, díky bohu. Hotovo. Vďaka bohu indeed, no ty vole, toto bola mrcka. Máme veľký deň. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvert. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím byl ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. Tak? A to jako nemulal fízlík? Ne. Občas se jim prostě stačí předvíst jako blázen. Tome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dan, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome. Závod odstartuje za půl hodiny, teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. A do prdele. Z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho... Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. OK, Frank, ja som fakt poctený, že som váš najlepší šofér, ale...
Nemôžem radšej stať s Paulím a Samom a počúvať o tom, jak Sam bol ozbrojený svojím pérom v tom bare, pretože toto tu je o mnoho horšie. To prdele, ja fakt nechcem tento závod. OK, no tak je čas sa soustrediť na túto sračka. Na túto sračku teda. Táto zatáčka bola smrtiaca v pôvodnej hre. No ale jak som vravel, tento závod by mal byť o mnoho jednoduchší oproti originálu. Ty hajzle! OK, desiatý. To nie je zlé, ale stále. Stále nie som prvý. To je mrtka toto auto. To si děláš srandu. No a plus to sú aj samozrejme nejaké do prdele, nejaké skriptíky, ktoré... ktoré spravia to, že nie, niektorí vypadnú von zo závodu, ako napríklad tento zmrt, ktorý nabúral do tej steny nedávno. No to je zasraný Mario Kart. Prečo som spravil hodinky? Skončí to tak, že Salieri dostane... OK, takže už sme skoro na mieste, kde som predtým si totálne zošrtoval káru. No, a tento závod skončí samozrejme tak, že Salieri dostane svoje prachy. A ja pochvalu za to, že som ten najlepší skurvený vodič pod slnkom. Goat za volantom. To prdele, prečo tam furt vyskočím? O. OK, tak toto som savenul, jak absolútny boh. A vôbec to nemalo nic spoločné s tým, že som mal šťastie. Ty vole, to je sračka tento závod. Ja sa budem pravdepodobne opakovať. Ale keď ono to je pravda, ja už chcem, aby to skončilo a to máme prvé kolo. Čakajú nás ešte tri. Teda dva. Ty vole, ja som 14. Ja som sa prakticky vôbec neposunul. Ja už ani nevidím, OK, tu je moja šanca. Tu nám musia spomaliť úplne všetci. Takže spomalím ja. Hodím si obmedzovač. A ideme. Ono je lepšie hádzať si ten obmedzovač do takýchto ostrých zatáčok, než snažiť sa to vyrezať v plnej rýchlosti, pretože ty vole. No, videli sme, jak nádherne sa táto malá formulka otáča. A ovláda. Ja nikoho nevidím. Ja som úplne na konci. Jak? Chcem kompletné vysvetlenie toho, prečo sa to auto teraz pretočilo tak, jak sa pretočilo. No ty vole, toto je tragické. Toto je tak na piču. OK, dámy a páni, vidíme sa za malú chvíľu, keď dobehnem ostatných. Keď ich dobehnem. Zvodníci sa řadí na startu. Všichni sú nachystaní. Ty vole, ja mám túto betu zarytú v šedej kôre mozkovej momentálne. Toto bude audio, ktoré bude počuť z maternice mojej budúcej manželky predtým, než moje deti výjdu na svet. OK, 11. Tu nás sa ich dá dobre predbehnúť. Ty hajzle! Auto, potrebujem, aby si bolo v kľude. No jasné, že ten zmrt sa proste bude šmýkať po tej vozovke dovtedy, pokiaľ niekto doslova predo mnou, aby som do ňa nabúral. Prosím? Pozor, nebezpečne útočím na prvé miesto. Auto, ja ťa potrebujem, aby si bolo v kľude. Tento sa vysype, sme prví. To prdele. Otočka. Vincel nafta, dámy a páni. Jo. Dík. No ty vole, ešte jeden, no tak, ešte jeden. Prečo sa zastočí to auto? OK, druhé kolo. Tretie miesto. Toto je dosť dobré. Zmrdi mi síce dýchajú na krk, ale mám docela dobrý pocit. To druhé miesto je moje, ty sráč.
hajzlu. Kde je tento sabik lepe? Jsme první, dámy a páni. Teraz to stačí leně domrdať. Všetci se zasekli tam vzadu. Máme druhé kolo. Toto je ten run. OK, jdeme do třetího kola. Zmrdi jsou docela daleko za mnou, ale to neznamená, že ma nepredbehnu v moment, keď urobím chybu. Takže tu na to chce opatrně zpomalit. Piesok! To. Takže jak to teraz nedomrdám a budem se držet za týmto kreténom, který se na určitom úseku vyseká, tak potom mi už len ostává to, aby som sa udržal na prvom mieste a máme to. O! Že ma teraz nikto nepredbehne. No tak. Naser si ty bežový zmrt! Prosím. Teraz nie. To je sračka! OK, prvé miesto, stačí mi len blokovať tých, čo sú za mnou a je to naše. Máme to. Jo! Najľahší závod vo videohre ever. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti hrděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz a Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chvasta, kurvy. Co? Ne, ale... Možná koupím něco hezkýho, mámě. Hodnej kluk. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdinu. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. No ty vole. Ó, dámy a páni, vy si fakt neviete predstaviť, jak šťastný do prdele som, že som ten závod konečne dokončil. OK. Je čas oslavovať. Tak, je čas pokecať so Sárou ešte raz. Kámoši, my vypili už půlku baru. Tvole, ja by som mal byť ten, čo by mal vychlastať půlku baru. Ó, ty pičo, ten závod. Ralf? No, tak snadno mi to fakt nešlo, Ralfe. Většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, já jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To víš, že jo, Tome. Díky. Jasné, Ralf, maj sa. Tak, kde je Pauli? Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby tenhle ten šéfovi zhořknul. Nic se neboj, Franku. Najdu ho. Bol by nerád, ak by tento deň bol horký pre šéfa. No tej vole, vďaka tomuto závodu bude horký môj následujúci týždeň, ale to samozrejme kurva nikoho v tejto rodine netrápi. Okej, okay, tu je Sam.
skvělý závod, šampion. To samozřejmě sám se chodí za čupkami, ale já musím hledat Paulího. Řezal zatáčky, jsi měl bouchačku u hlavy. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak si v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mol. Už chodí jenom bokem. Nope, Paulího jsem neviděl, ale pracujem na tom. Jsi na závodech poprvé? Loni jsem to slyšela burácet až do bytu, ale přímo tady jsem ještě nikdy nebyla. Okej, koho máme tu? Jak se s ní potom vyladění jelo? Lukas, jasná. Dozdí, ale já jsem to zvládnu. Neviděl jsi někdy Paulího? Byl tady, je to tak 5 minut. Přišel mi nalitej jako prase. To by odpovídalo, díky Lukasi. Okej, dík za info, Lukas, tak. Collectible. A můžeme jít do této uličky, kde by mal být Pauli. No samozřejmě ten závod mi nerobil žádné problémy, dal by som ho kľudne ešte raz, minimálně 4krát. Samozřejmě s tím, že by som skončil na prvom mieste. Proč mám taký pocit, že toto platí na Paulího? Okay, koho máme tu? Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom kámoš už bude pokračovat, ten druhej na něj pošle cajty. Jo, Paulího Mejdan asi pomalu skončil. Tak, Pauli, čas jít domů. Kráva dělá bu a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale tamhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. Neboj, Pauli. Momentálně tě bude vést nejlepší vodič v Last Heaven. A keď neobjímeš asfalt, tak objímeme aspoň nějaký ten strom vo vysoké rýchlosti. Je tak. Sadni do šubertíka, Pauli, a jdeme dom. To se ti vážně povedlo, Tome. Celý to závodění. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Čo jsi vrával? Pauli, fakt to chcem vědět. Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit Donne Salieri. Tohle je chlap, co umí řídit. Slušná chvála. Slušný prejs. Díky, Pauli. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Dítě sebe závodník. Máme svoje... Vedeš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? To proto. Protože tě já se samým chráním. Já to vím, Pauli. Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě Don zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já proved za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když jo, Pauli, teraz to jsou naše svinstva. Ty jsi jako já, nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odej domů za kým on to vlastně kurva chodí? To fakt netuším, Pauli. Jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Yep. Jo, máš pravdu. Já jsem tento úsek viděl, jako tento úsek hry, a já si myslím, že Pauliho nemusíte nutně vzat domů. Ejo, ale můžete ho vzít za buchtami. Za nějakými čupkami. Do nějakého toho klubíku. Já ti nevím. Blue Tropics. Okay, a kde je ten Blue Tropics klub? Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. OK, Pauli. Já ani nevím. Kto som ja, aby som ti v tomto bránil? Takže ideme na ostrov. Jaj, to bude menšia jazda. Rozumnejší. Jo, teď se mi to líbí. Měl bys ty paničky vidět, Tome. To radši nechám na tobě, Pauli. Jo, Pauli. Budeš mi muset říct, kam to sakra vlastně jedu. Ty to tam neznáš? Nope. To nevím.
Je tam modrá cedule. To budu potřebovat víc. Tak to fakt dík, Pauli. Jdeme dobře k tomu mostu? Samozřejmě, že nejdeme k tomu mostu. S nápisem Blue Tropics. A je to u doku. To mi došlo. Okay, u doku. Tak se koukni třeba na mapu. Ty jsi fakt genius, Pauli. OK, takže potřebujeme jít cez most, který, OK, tento vyzerá, že... OK, toto je tunel, takže můžeme jít cez tunel. A potřebujeme jít tu, někde pri dokoch, takže tuna, pri dokoch svatého Petra. No to má poser, to bude chvíločka. No takže dámy a páni, vidíme se za malou chvíli, po tom, čo odvezíme Paulího k jeho buchtám. OK, takže jsme skoro pri dokoch. A podle Paulího by tu mal být aj ten fajnový klubík. Tady v nějaký uličce, taková temná úzká ulice. Okay, temná úzká, Paulí stále rozpráva o ulici, naštěstí. Jo, jako modrá cedule na konci ulice, stojí na ní Blue Tropics, vypadá jako coura. Připadám si okay. Jako úchyl a to tě tam jenom vezu. OK, toto vyzerá jako úzká ulička. Elp, tady to je. Jsme tam. To je ono. Vidíš? Modrá cedule. Vidím, Pauli. Tak, praca a doufám, že tě páni vyhazovači no, nevyhodí. No a plánuje vystoupit, alebo... Alebo vystoupím já. OK. Týpek má problém. Snáď Pauli nebude mať rovnaký problém. Okay, tak, a to máme to druhou trofej za dnešnou epizodu. Vy tie trofeje nevidíte. Ale prvou jsem dostal za ten závod, za to, že jsem ho dokončil na najťažšiu obťažnosť. Sladký sny, tvrďáku. To je čurák. Tretia trofej, no výborně. No, našťastie Pauli ho nemusím odtiaľ viesť naspäť domov. Takže si ešte pozrieme cutscénu, úvodu ďalšie misie a to bude všetko pre dnešnú epizódu. Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale... Kousek odbytu, na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Sára jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby zalešel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřinka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Bene. Saro, zavíráme. O co tady jde? Tady Tom tě doprovodí domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kabát. Počkám venku. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuju. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. OK, takže musíme odprevádět Sáru do její bytu. Protože... Aj napriek tomu,
že to je určitě silná žena, tak ty vole, týmto grázlom, ktorí na ňu číhajú v tejto uličke, by sa určite nemuselo páčiť, že im odvráva, alebo že nebodaj sa im snaží brániť. Ale to je niečo, čo spravíme v ďalšej epizóde, dámy a páni, pretože momentálne nemám mentálnu kapacitu na to, aby som v tejto hre pokračoval. Každopádne, ak ste došli až na koniec tohoto videa a páčilo sa vám, hoďte tam like a odber. Ja budem rád, samozrejme vám ďakujem za podporu u predošlej časti a aj u tých minulých a my sa vidíme pri ďalšom videu a dovtedy sa s vami lúčim a fičím do prdele, dámy a páni, nazdar.